Đấy. Tak, se ukáž. Tak to asi spadlo. Co s tím? To spadlo? Proč? Co? Tak je fiasko, ne? Znova. Mám to načtené, ne? To moc ne. Malé fiasko. No. Ale ne moje. Repete. Tady to chcíplo? Počkej, znova. Invaze A. To zase spadne. Ještě taky detail, mám puštěnou čísla. Aha.
No. Tak asi vím, kde je chyba. Já mám puštěnou česlu asi, ne? Tak to je bordel. Co? Zpět. Nemám, no. Pustit česlo. Malé fiasko. Repete. DLC pustit. Mám? Tak, jedem. Zase jsem to napustil. No, to prdele. Že jsem věděl kozy ta hra. Thank you.
Yerem. Teď to snad půjde. No. Komu se líbí čísla? Lajkujte. Co? No tak, jdem. Tak se ukáž už. Už jsme tu? Ten nebo ten? No konečně. Američani jdu. Do prdele. Američani. Bože. Sramný stí. Co teraz? To není ono. Bože, vedle. To je to druhé. Klid a vír. Rote. Jaký fiasko. Yes, yeah.
Değil mi?
が、这个我都要肯定，都遇到他们，你们，是吗？Lita alkohol. Korec? Co teď? Teď se to seklo, ne? Co? To je krumpír jako prase. Který blbec. Se jí reptám, kdo to dělal. Kdo to dělal? Teď to spadne všecko. To je všechno? To byl dobrý kemping. To dělá nějaký blázen. Tak co je? Co je to? Co se děje? To je všechno? To byl celý kemping? No tak to jsem z toho blázen. Který blbec. Kdo je autor? Kristová toho. To se asi seklo. To mě teda poser. Co to je? Co to je, pejsek? Zlobivý. No jaj. Ježíšek, to není Ježíšek. To jsou vlci. Co děláš tomu vlečkovi? To se asi seklo. Co to zase je? Ten kokot, kdo to dělal, ten kemping? Tady blázen. Co to zase vysad? Pokus číslo 3. Který prvec.
Tam byly ta letadla úplně k hovnu. Něco je špatně, ale co? Který blbec dělal ten camping? To je v hajzlu. Co s tím je? To je fiasko. Číslo 3, pokus číslo 3. Moment, máme obrázkovou prezentaci? Ne, to druhou. Co to je? A to? Hot dogs. Dejte si hot dogs. Čočku s parkem. Kristova noho. Pokus číslo 3. Bože. Půl hodiny a nic. Pasu. Paf. Dělej. Tak snad teď. Máš klacek. No, co je? No. Kampaň. Ne, tohle. Jak to? Klid a mír. Ty vole. To bude to letadlo. Zase. Bože. Vítat dokola. Pak se to sekne.
Bloody Blade. Aha. Není taky. To je co jeho? Kdo?
işte. Bude lítat celý den? Už. Zas nic. Teď to spadne. Ne, čuču. Co to sakra je? Teď pořád, teď se to seklo. To je furt. Je mi to fuk, co to je? Co to je za sračku? Kdo to dělal? Ten kemping, to je jaký kokot. Co mám jít vychcat, nebo co? Bože, proč to letadlo stojí? Restart. Co to je? Tak to je moc. Restart, sorry. Dneska asi ne. Porno. V životě. Kuba, to je kokot. Co to do prdla je? Který blbec to dělal? To dělal nějaký Blade a opět to posral. Co s tím mám dělat? Mám prout. Další pokus. Hodinu.
Kaçki. Kaç. Dinuje bački, na co? Pro co, na co? Se tady jeba hodí, když to nejde. No, do prdele. Jaj. No? Mhm. Další pokus. Další pokus. Co chceš? Proč tam neležíš? Tady. Co je, ty vlku? Ty jsi vlk? Co je? To si tam lehni. To je na dlouho. Vidím. Tak to je moc. Moje lůžko. To tam byl? To byl Kuba. Tady to je úplně tak tu druhou, ne, to ne. To ne, to nefunguje. Tak to je moc. Už zase. Víš, že jsem to tady zbyl? Veď ne zbyl, ten zbyl. Děkuji.
Dal tank helikopter. Škoda nafty. Slyšel jsi o tom masakru Američanů na pobřeží? No jasně, teď se všude mluví jenom o tom. Jo, jen se bojím, že si to Amici nenechají líbit. Taky si myslím. Proto teď asi máme neustále pohotovost. Sakra. Cože? Slyšíš to taky? Co jako? No, jo. Ten hluk z moře, půjč mi dalekohled. Mám to tě. Ne, neslyším se, hluchej. Do prdele. Vylež poplach okamžitě. Kouvaj Američan. Přepíhá. Soldier, 400 meters west.
Co to? Dobře, končím. Američan. Demokracie, vyšla. 250 spíčkovačků, oni. Jo, super, máme všechno. Co? Oh my, Američan. Let's go. Snela. Počkej. No, harpa. Ticho. Co to máte? Výborně. Už to jsem. Dobrá. Dobrá, jí se domrý. Dobrá, jí se. Další. Jdeme Baťo? Má tady někdo Baťo? Nemá. Co to bylo napsané? Okay. Doplň si střelilo. Wing? Co to znamená? Kouba emigroval. This is Falcon 1. Invasion is completed. Over. Počkej. Co? Dále. Proč mi to? To bude my, doufám. Tam má tam napsáno na nic dej. Ohoj. Troška jste? Aj, karamba. Kdo to vykopal? Bagr. To bylo bagrem. Co to je? Kdo se tam modlí? Já se musím vychcat. Co to je za traktor?
No. We must defend this town. Přijde protiútok. Atomovka. Let's go. Yes, sir. Stačí atomová bomba, je klid. Co musím být vychcát, toč vše. Join group. Ready. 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 Ale
sklenička. Bože. Počkáme v hospodě. Čekáme v hospodě. Počkáme, kdo vyhraje. No. Je to sniper? Ještě. Počkej tady. Tichým. Tichým sem. Na šestka? Bože. Co s tím? Jaká je situace? Menu fish, ryba. Nechceme rybu. Nechceme rybu. Ryba se rybí. Dneska není ryba. Česká ryba. České suši. Ty nám české... Bože. Staré české suši. Japonské české suši. Okamura vaří? Okamura vaří? Jaký je plán mise nebo... Sabotáž. Přijít nepříteli. Švejku. Oh.
Hele. Přicházíme. Na druhou stranu. Je Boba. Kouba je tady. Changing mags. Jak nemáš ammo? Kouba emigroval na východ. Máme zabít? Emigrovat. Emigrace. Emigrace na východ. Nech si jsem. Nestřílejte. Kuba se vrací. Emigrace. Glossy za to. Na cestu. Co to je? Jeden toho. Všechno berem. Emigrace. Bez legrace. Tady máš na cestu. Aj zle. Emigrujem. Tady. Vystřílejte. Co je plán? Například. A? Ta sakra. Emigrace se nezdařila. This is Falcon 1. Good work, boys. Over. Kuba neutek. Na východ. Co nám jistí? Čekaj, někoho odprasknu, kde je? Nějaký kretén. Ne. Že bych hrál za číslo? Asi jo, moment. No konečně, středa. Pane generále? Vynecháme tentokrát formality, Kouba, tlačí nás čas. Dostal jste patřičné instrukce, takže vám již nebudu opakovat. Chci jen znovu zdůraznit, jak je pro nás důležité zlikvidovat tohoto generála. Vy jste jediný, kdo to může dokázat, Kouba. Pokud se vrátíte, zapomenu na vaše výstřelky v chování. Teď ale jděte. Máte necelých 10 minut, než generál přiletí. Rozumím, pane! Generála Čepičko.
Jasně, vole. To víš, že jo. Nasrat. Pane, nasrat. Nasrat, pane, ne. Už jdu. Kam teď? Už jsem koubá. Mí se začíná. Kam teď? Kolí. Při zatím. Aj. Hele, kouba už zase někam letí. Asi za holkama. Kam jinam? Už jsem zase tu. Do prdele. Zaklokává, debile. Aha. Ale. Ještě jo. Vlece se neřve. Přidej, kouba. Ti za klukama. Růžové věci. Kde jsou ty bozdy? Nějaký bozdy. Nemám si to uvažit. Kdybych se netrefil. Pětset metrů to trefím, ne? Jo.
ještě jednou tu písničku. To mám trefit? Aha. Dobře. Jedna atomovka, je to vyřešený. Dupaj. Tam je někde cíl. Cíl je 300. 300 dole. Okay. Metru to trefit, ne? Není. Je to mám čekat, no jo. No kde je cíl? Tam dole? Kousek.
No jo. A kde je ten generál? Generál Čepička. Teď je to jedno, jestli to trefím. Mám to uložené. Je on? To není on. Tam je. Aha, mám tě, bohumilé. Kam jde? Do hospody. To je on? Hm? Ne, nic. To byl jenom větříček. Tady půjde, on půjde, tady bude. Můžu. Tady sršeň. Generál je mrtev. Opakuji, generál je mrtev. Končím. Jo. Tady kokot. Cože? Utíkáme. Kam teď? 3 kilometry? Pěšky? Tak dík. Co to bylo? Co to bylo? Taký kus? Bože. Za co? Trabant nějaký. Už to začíná. 2 kilometry to hajzlu. Kouba. Utíkej. Zletí. Sakra. Pastičku. Na cestu.
Pojď, pojď, pojď. Neutíkej. Jedna osoba. No. No. Proč tak daleko? Jedna šest. Co tady lítá za hovado? Aha. Sakra. Jo, se střelím. Se dá? Schválně se dá. Ne? Ne. Ale jo, on sedne určitě. Jo, tak to? Nemám nic, nemám. A tlumič. Oni jsou slepí, ale... No, slepí, počkej, nevystřelí. Sejmou střelce? Ne. Jaj. Vidíme, co to zlatý. Oni jsou fakt slepí. Auto, výborně. Já jsem pilota, počkej.
Jo, dostal. Byl to pilot, ne? Asi jo. Klesá, ne? No je tam ještě. To je pilot. No to je střelec. Bože. Já jsem to věděl. Za co? Bohu. To je to. Tady půjde. Půjde sem. Už jde. To je od. Na první trefu. Tady sršeň. Generál je mrtev. Opakuji, generál je mrtev. Končím.
nahoru. Tady. No. Kde je? Čohle, já velkou. Podarval si. Možná jo, pilota, pilota, pilota. To je pilot? Ne, tady je pilot. Počkej, já si to... Mám nějaké koule. Jo. Ahoj. Nehoda. Jaké trofeje? On upadl. Zakopl.
nemají dobrého nic. Tak víš. Vidíme odsaď. To, co to bude, železný kříž? Železný kříž? Železná hnězda. No to jebu. To je blbosta. Někdo mi vycucal nádrž. Nějaký kretén. Asi autor. No to byl. To se tam nebyl. Už jsem tady zas. Velitelá, velitelá. Máte velitelá, kde je velitel? Kde je velitel? Co? Stáňte se do nevíny. Mission complete. Možinku. Jo. Co mám hodil granát? Ne. Tak to je moc. To je peko. Letí. Máš ještě tu. Deja vu.
Utíkej. To je rebel. Hodil granát po veliteli. Autor vycucal benzín. A ah, kde se můžu vychcát, veliteli? Velitelu. Grid 071.
complete. Vítá o důraz. Důraz, hel. O baterky. Fabriku na baterky. Tam bylo datum 1630. Zemřel v lůžku. Zemřel v posteli. Byla to nymfomanka. Sure, General will be certainly proud on you. Uh-huh. And I also believe in you. So let's go. Assault will be started very soon. Thank you for your trust, sir. I will do everything for success of this action. Hamburger. Alcohol. Topinky. Contact! Soldiers! 300 meters! Bearing 285! No. Ready! Ready! Enemy spotted! Kudy. Soldiers! 200 Kudy. Meters! Right up ahead! Ready! Dokud tak. Ready! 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 Nastup! Ooo! Je to všecko! Dej mi to! Lid! Bude sranda! M60! Pěšky. Contact, tank, 600 meters, 330.
here. On the move. To by na ulici takhle nechodit se nedá. Zostřili. Dávajte, volové. Tam. Tam taky. Obejdeme to. Zleva. Blízko. Thank you.
tam. Reloading!
Ohni. Uložití? A do útoku. Ty vole, to je mrtvol. Oho. Caramba.
Patrony. 20 patrol. Je to odsud. Okně, okně, okně. Na vodáky. Jele. Au, aj se. Jele. Au. Nash. 75 meters. Front. Kratani. Mám další lopatku. Smoke out! Ta sakra. Contact! Man! Jelej! V domečku. Ahoj. Buff. Tam budou. Najzlu. Tady byl. Kde je? Tady byl. Au, bajc. Aj. Jo. Trefa. Area clear. This is Falcon 1. No other enemy around. Over. Dva lidi. Je tam. Granát. Za co? No. Rambo.
nebo zavřel. Co teď? Už zase. To rebel. To rebel. No a... Tam půjdu znovu, no. No a co? A je to. Platka. Jo, tady je to taktika. Sem. To je to. Výborně. Ty vole, čo? Tak to tam.
Je tam. Co je? Move!
600 meters. Smoke out. Mush. Mush. Man, 75 meters, right up ahead. Moving. Nice. Do hlavy, zase. Okay, let's go! I'll cover!
meters, front! Oh, ice. Mm-hmm. Exhausted. To je strom? Není. To nebyl strom. Dobrý.
Ještě kousek. A... Bože. Machine gunner! Yay! Don't know he. Contact! Soldier! Sniper! Dobre, ale? Two, report in, over! Čisto, ale? Shit, we got a man down! Patron, patron! Uložit, každá lámu.
tu máme? Kde jsou? Domečku a... Domečku. Bože. No, vice. Je po něm. Je po něm. Je po něm. Tady? Aha. Další. A vod tady. Ty on je tady. Hurá! This is Falcon 1, no other enemy around. Over. Vej. Tam byl. Sabotáže? Sabotáže. Tam je datum 1815. To je ten haf. Kde najdu velitele družstva? Tam na konci vesnice, vpravo. Díky. Rozpojně. To je. Poručíku, prý máte problémy se spojením, tak vezu pokyn na informace přímo ze štábu. Jaká je situace? Špatná. Američané ráno dobili důraz. Situace není dobrá ani pro vás, dá se totiž brzy očekávat útoky na Reginu. Sakra. A náš úkol je tedy jaký? Pokusit se udržet vesnici, nepůjde-li to, stáhnout se na hlavní základnu.
Pokud se nepodaří ani to, ukryjte se v lesích a veďte partizánskou válku. Rozumím. Díky, svobodníku. Ještě vezu speciální pokyny pro svobodníka Koubu, který by se tu měl někde nacházet. Ano, je v tom šedém baráku za námi. Díky, poručíku. A hodně štěstí. To víš. Ne, není tady. Není tady. Sakra. Do slenošení, Kuba. Máte před sebou další speciální úkol. Já? Proč vždycky já? Bez řeči, Kuba. Říká se o vás, že jste nejlepší. Jo, bohužel. Sakra. Mám piči. No. Zase Kouba. Plav. Dělej. On to utopil, to je blbec. Není to hluboko. Já jsem tu. Kdo? Co to je za člun? To je vesmírný člun? Co to je? To je do vesmíru? Nastup, nebo je to? Kde mám svůj Tatru? Jsem
Ty vole. Kde to ukradli? A to až příště.